fortsätter sända sand horisont fortsätter stoppar skit. Čau lidi, vítám vás výjimečně u takového povídacího, názorového nebo reakčního videa. Řekněte si tomu, jak chcete. Tady za mnou stojí Octavia RS 4x4 TDI. The Atomic Bomb. And cover. Ale aby jsme si to hned na začátku vyjasnili, tohle není test ani recenze na Octavii, ale právě tohle auto mě přimělo vyjádřit se k něčemu, na čím už si nějakou dobu lámu hlavu a tak nějak nechápu tu škodováckou politiku a kladu si otázku proč. Abychom si to objasnili, ukážeme si nabídku Škoda Auto. Vidíme tady 2 litr TSIčko, 180 kW, buď v manuálu, nebo v automatu. Ale máme tady ve stejné rovině 2 dvoulitrový dieselový motory, který mají skoro o 50 kW míň. Podle mě by divize sportovních aut měla poskytnout vždycky jenom to nejlepší, co automobilka nabízí. A to ať už jde o motor, nebo o jízdní vlastnosti. Pohon 4x4 do Octavia RS, super. Ale pro boha, proč v kombinaci s dieselovým motorem? Abychom si ten problém ukázali na konkrétním příkladu, vezměte si třeba Peugeot. Tam máte verzi GT, ale i verzi GT Line, což znamená, že dostanete vzhled GTčka, ale s tak nějak lidovějším motorem. Což nikoho nemáte a hned je jasný, v čem jezdíte. A právě s tímhle mám problém u Škodovky. Kdyby Škodovka na dieselovou verzi RSa použila už zavedený název Monte Carlo, tak by to znamenalo, že byste dostali vzhled RSa, ale pod kapotou by byl pořád ten Čechy oblíbený dieselový motor. Ale proč to ta Škodovka nedělá? Proč dává na stejnou rovinu 2 výkonnostně i v podstatě jízdním projevem odlišný auta? Celý mi to připomíná jeden takový klasický český evergreen. Já bych to RSO tak chtěl, ale když oni jsou furt tak strašně drahý, no ještě to budeš hrát jako kráva, že jo? To je strašný. Počkat. Co kdybych koupil dieselovou oktávku, na bazoši na to sehnal přední a zadní nárazník z RSA, do masky koupil takovej ten malý znáček, no budu jezdit za 5 litrů a stejně to nikdo nepozná. Právě že pozná, a v tom je ten největší problém i tady. Když postavím vedle sebe Octavii 245 a vedle ní Octavii RS TDI, tak ty auta budou na první pohled vypadat úplně stejně. A to si myslím, že není dobře ani pro jednoho z majitelů. Aby jsme si to shrnuli, my nemáme nic proti Škodovce a proti jejich autům, ale mrzí nás, že z toho pojmu RS, který má u nás tak bohatou historii, se stává víc taková volitelná výbava, než nějaká tradice, sportovní zážitek anebo výjimečnost. Octavia RS by měla být vždycky jen jedna a to ta nejlepší. Člověk, který si koupí takový auto, chce vystoupit z davu a chce se odlišit. A my si myslíme, že na to má právo. The Atomic Bomb. Tak to je pro dnešek všechno. Já vám děkuju, že jste to video dokoukali až do konce. Pokud s námi souhlasíte, nebo naopak nesouhlasíte, napište nám to dolů do komentáře pod video. Sdílejte tohle video, sledujte nás na Instagramu, sledujte nás na Facebooku a někdy zase čau. The Atomic Bomb.